Ahoj lidi, a dneska vás vítám u nového videa. Moje třetí video. Jestli jsem vám to neříkal, to jsem asi vám neříkal. Tak, moje nejoblíbenější číslo je 1. Ano, 1. Takové normální číslo. A když jsem šel ze školy, tak jsem si všiml tady to. A vidíte? Wow. Já vím, že to je úplně normální věc a že asi se tady vás držu o čas, ale prostě dle mě to je hrozně hezký. Tak. A koukejte. Úplně dokonalý. Teď už jsem to párkrát udělal. Ano, vidíte? No a tady to by bylo všechno pro to video. Tak jestli chcete, aby se udělal více videí, tak dejte aspoň odběr a 1 like. A čus!